Česká televize uvádí francouzský cyklus Tajnosti slavných obrazů. Pokušení svatého Antonína Hieronymus Bosch kolem roku 1501. Nacházíme se na severu Evropy počátkem 16. století. Zdejší obyvatele ovládal strach a pověry. Feudální systém a církev byly prohnilé. Války, hlad a epidemie přinášely utrpení a budily zdání ohlašovaného konce světa. Koncem středověku získávali věda a vzdělání pomalu vrch nad náboženstvím. Církev a její pomstychtivá spravedlnost ovládali lid strachem z trestu. Tato doba tak vzdálená té naší byla fascinující. Díky knihtisku se obrazy i myšlenky mohly šířit rychleji a na větší vzdálenosti. Lidé objevili daleko za mořem nové světy. A z jihu Evropy přicházely první známky morálního, duchovního i uměleckého znovuzrození. Ale včera stejně jako dnes přinášely velké změny také určitou nejistotu. Právě na jihu Nizozemí, ve městě Hertogenbosch, jednom z nejdůležitějších měst dnešního Brabantska, v kraji ležícím mezi Bruselem a Antwerpami, se nacházela dílna Hieronyma Bosche. Právě tady vznikal malířův osobitý svět s jeho vlastními pravidly. Brilantní technika ve službách symbolického světa, obydleného podivnými a fantastickými bytostmi. Boschova estetika je skutečně jedinečná. Svého vrcholu dosáhla na obraze s názvem Pokušení svatého Antonína. Co vidíme? Retábulum určené na chrámový oltář. Triptych, olej na dubové desce, která měří 2,30 m na šířku a 1,30 m na výšku. Mimo svátky byl triptych zavřený. Vnější desky znázorňovaly podle tradice dvě scény z umučení Krista v šedé a bílé barvě. Nalevo je jeho zatčení v zahradě Getsemanské. Napravo pak jeho setkání se svatou Veronikou, když stoupal na Golgotu. Otevřený triptych je zasvěcený svatému Antonínovi. Jedná se o alegorickou trilogii Obojí dobra a zla. V jeho středu nás sleduje samotný světec. Tři panely představují tři okamžiky života tohoto poustevníka, který během 105 let svého života odolal různým pokušením a ďáblovým nástrahám. Jeho vroucí víra v Boha ho nenechala padnout. Nalevo při boji s ďábelskými silami padá v mdlobách na zem. Uprostřed se mezi monstry a démony obrací k Bohu, který mu nepřišel na pomoc. A konečně napravo našel útěchu při čtení Bible. Ďábel, jehož tolikrát porazil, se potměšile snaží svést ho k hříchu smilstva, anebo alespoň k obžerství. Celý svět může podlehnout pokušení. Vzduch i země jsou plné monster a démonů, čarodějnic, létajících ryb a podivných plavidel. Pekelný oheň spaluje město i vodu a z bažin se noří děsivé bytosti. Jaký význam máme dát této podivuhodné vizi světa, jedinečné a úděsné, možná až heretické? Abychom to zjistili, musíme se zamyslet nad jednotlivými prvky, symboly a postavami, proniknout do tajemství, která se skrývají za obrazem, a pochopit, co nám umělec vypráví o jedné době, o tehdejším náboženství, strachu i o svých vlastních tužbách.
Jan van Aken se narodil kolem roku 1450 ve městě Hertogenbosch. Odtud pochází jeho jméno Bosch. Nevíme o něm skoro nic. Vzešel z rodiny malířů a miniaturistů. Několik vzácných dokumentů nám dokládá objednávky církevních obrazů, jeho svatbu a také jeho členství ve slavném bratrstvu. V registru plátců daní byl zapsán jako jeden z hlavních poplatníků města. Víme také, že byl pohřben 9. srpna 1516. Všechno ostatní jsou jenom dohady hovořící o silně věřícím umělci i o heretikovi, o pragmatikovi i vizionáři, o muži vzdělaném i nevzdělaném, dokonce o muži osvíceném či o muži na drogách. Bosch do svých obrazů vkládal sebe sama. A k tomu ještě množství odkazů na těžkou dobu, tu noc černých duší. Probleskují v každém detailu. Jak si představit ten fantastický svět v samém srdci církve na konci temného středověku? Městu Hertogenbosch se přezdívalo Malý Řím. Pro jeho 30 kostelů a kaplí, bohatě zdobených sochami, obrazy i vitrážemi. Lidé se do nich chodili modlit, zahnat zlá kouzla, nebo si vyprosit uzdravení s pomocí svatých, jako byl svatý Antonín. Ďáblovi se můžeme vysmívat a dělat si z něj veřejně legraci, ale s Bohem se nežertuje. V roce 1498, jen o 3 roky dříve, byl ve Florencii mnich Savonarola, jenž přispěl k porážce medičejských a odhalil skaženost kněží, pověšen a potom upálen jako heretik. Pokud jde o množství čarodějnic na obloze na obraze pokušení svatého Antonína, hon na ně obnovil papež Innocenc VIII, horlivý stoupenec inkvizice. Heretici a rouhači končili přibiti na kříži, naraženi na kůlu nebo s useknutou hlavou. Církevní justice dokázala být překvapivě krutá. Členové duchovenstva, univerzitní profesoři, bohatí obchodníci a šlechta se snažili najít si bezpečí. Proto hojně vstupovali do náboženských bratrstev, která měla pomáhat chudým a kde si od církve mohli své hříchy draze vykoupit. Odpustky sloužily k vykoupení z hříchů a církev tak bohatla. Ve městě Hertogenbosch však působilo humanistické hnutí Devotio Moderna, které se snažilo o obrodu křesťanského člověka i církve. Založili ho následníci Jana van Rijsbrucka, který už o 100 let dřív obviňoval kněží z toho, že je jim bližší košile než kabát. Snažilo se šířit vzdělanost pomocí knih. Na rozdíl od mocného bratrstva Matky Boží, kam patřil i Bosch, Devotio Moderna ohlašovalo příchod protestantské reformy. Jak se podařilo Boschovi s jeho nejednoznačnými obrazy uniknout církevní spravedlnosti? Učinil to, co svatý Antonín? Prostě se otočil zády ke všem nástrahám a ďábelským pokušením? Divák je jako u vytržení. Bosch pracoval za dva. Dlouhý život poustevníka nestačil k vyobrazení všech neřestí, herezí, nepravostí a hříchů. Přesně uprostřed triptychu na nás hledí oko světce. Bosch jeho prostřednictvím vyzývá k tomu, abychom odolali ďábelským léčkám, které vypadají jako dílo člověka. Já jsem Antonín, vyjadřuje Bosch hlasitě i na dalších obrazech. Na oltářním obraze s poustevníky, na umučení svaté Julie. Bosch vystavil víru svých současníků zkoušce pozoruhodnou uměleckou léčkou.
volně přechází od fantazie ke každodennosti, od zla ke kráse. Lidé umírají, břehy jsou plné mrtvol, ale přitom se tu poklidně pere prádlo. Oko diváka žasne nad tím, co daleko přesahuje církevní středověkou malbu inspirovanou životy svatých Jakuba Dvoražin. Jeho zlatou legendou, která byla v křesťanské Evropě slavná už víc než 200 let. Na všech deskách triptychu to vypadá, jako by nekonečná pokušení v šíleném tempu obklopovala jeskyni, kde byl pohřben Ježíš. Obraz je skutečným odrazem stvoření, věrným koncepci vlámského malířství. Obraz osvětluje požár. Bez pochyby ten, který zasáhl Hertogenbosch v době Boschova mládí. Obyvatelé města prchají, přidávají se k ostatním, kteří se snaží uniknout válce, hladu a moru. Tak se říkalo všem smrtelným nemocem, které se rychle šířily. Různá monstra přicházejí ze vzduchu, ze země i z vody a ohlašují nevyhnutelný konec světa. Bož se nesnaží zachránit svět místo Boha. On chce uzdravit rány na tělech a na duších, uzdravit oheň svatého Antonína. Pro nemocné, kteří si přijdou prohlédnout jeho triptych, napsal Bož přímluvu ke světci. Modli se za ně, uzdrav je od zlé nemoci. Obraz má fungovat jako rada lékaře a nasměrovat nemocné ke klášterům řádu svatého Antonína, ze kterých se již brzy stanou v celé Evropě nemocnice. Praktikovala se v nich skutečná medicína. Chirurgové tam přicházeli z těch nejlepších univerzit a dostávali dobrý plat. Vyléčení pacienti zůstávali, aby pomáhali ostatním. Oheň svatého Antonína je ergotismus, otrava žitnou moukou nakaženou námelem, houbou, která produkuje nebezpečné toxiny. Tato pohroma zasáhla vyhladovělou populaci Nizozemí i Paříže, zdecimovanou už roku 1418. Během jediného měsíce tu bylo víc než 50 tisíc mrtvých. Vážnější formou onemocnění byl gangrenózní ergotismus. Ruce i nohy lidem zčernaly a seschly, až je museli oddělit od těla. Amputované končetiny pak zavěsily u vchodu do klášterů, ve kterých operace probíhaly. Pečlivě si je uschovali. Pak je ve vhodnou chvíli vložili do rakve zemřelého, aby se před stvořitelem mohl objevit celý. Mírnější forma nemoci vyvolávala halucinace, horečku, svalové křeče. Bož tyto hrozné halucinace způsobené parazitující houbou namaloval. Měla podobné účinky jako skutečně silná droga, takové LSD středověku. Nemoc nebyla trestem za urážku Boha, ale následkem toho, že lidé snědli trochu nakaženého chleba. Bož byl skutečně výjimečný malíř s velkým smyslem pro detail a s bohatou paletou pozoruhodných odstínů. Tady vidíme celý průvod monster, jak se blíží ke světci. Připomíná oblíbené průvody s vozy, které se pořádaly v době karnevalů či svátků bláznů, během nichž bylo dovoleno vše. Lidé se tak snažili zapomenout na chudobu, povodně a další pohromy, které pravidelně postihovaly severní část Nizozemí. Malovat blázny a šílenství bylo také způsobem, jak ukázat na nepravosti ve společnosti, na její morální úpadek.
Loď bláznů, satirický básnický text Sebastiana Branta, byla v němčině vydaná v roce 1494. V celé Evropě měla obrovský úspěch. Středověký bestseller, vydaný během karnevalu v Bazileji, hlásal nový humanismus, dávající přednost rozumu před slepou vírou. Ve stejné době psal Erasmus, nemanželský syn kněze a dcery lékaře, o novém humanistickém křesťanství. Pranýřoval církevní mravy a zneužívání papežské moci. Stejně jako další osvícení evropští myslitelé, pracoval na sepsání své Chvály bláznovství. Společnost, jak ji popsali Brandt a Erasmus, byla už znechucená nepravostmi církve. Bylo na čase vyjmout jí ten kámen šílenství. Ne s pomocí šarlatánů či provokatérů převlečených za mnichy, ale vzděláním a moderní vědou. Kde jsi byl, Ježíši? Kde jsi byl? Proč jsi nebyl od počátku se mnou, abys mi pomohl uzdravit se z mých zranění? Nemocný ergotismem zoufale čeká na hlas Boží, který mu odpoví stejně jako svatému Antonínovi. Byl jsem tam a sledoval jsem tvůj boj. Protože jsi statečně bojoval, uvedu tě do království věčného. Nemocní se mezi tím množstvím znetvořených bytostí dají rozpoznat. Čekají na vyléčení a na svatý nápoj. Mniši řádu svatého Antonína léčili pomocí rostlinných mastí a mastí z vepřového sádla zvířete spojeného se svatým Antonínem. Beznadějně nemocné nechávali spolknout pár kapek svatého nápoje, elixíru z vína, v němž vyluhovali byliny a smíchali ho se svatými relikviemi. Nápoj se měl pít v den na nebevstoupení při pohledu na obrazy svatého Antonína. Měl mít schopnost vyléčit všechno. Svatý Antonín dává požehnání. Možná je to právě chování mnichů řádu svatého Antonína, které nakonec nemocným pomohlo uniknout smrti. Bož pálí všechny mosty. Míchá dohromady obrazy svatých i pohanská božstva, přivádí na scénu různé postavy. Černý klobouk nálevkovitého tvaru, postava s prasečím rypákem, měšec a dýka, sova na hlavě, symbol hereze, pes se šaškovskou čepicí, opět alegorie bláznovství a mnoho dalšího. A nesmíme zapomenout na pukající vejce, podle alchymistů symbol očištění života. Porazí nakonec kříž svatého Antonína a posvátný nápoj ďábla? Nechť Bůh a Bož ochrání církev. Byl snad triptych o pokušení a asi 20 jeho kopií prvním generickým lékem? Nikdo neví, jestli bezbřehá Bošova představivost dokázala otevřít nemocným brány do zahrady pozemských rozkoší. Oblíbený nizozemský výraz všichni bruslí po ledě znamená, že je svět postavený na hlavu. Ďáblův posel si klidně jede na bruslích. Zdá se, že Bošovo jméno je napsané na dopise, který nese. Možná je to odpustek, který malíř adresoval sám sobě. Ptačí posel je trochu potouchlý. Nese si i erb svého bratrstva, snad bratrstva kameníků?
uznávaní řemeslníci, ale jejich bratrstvo bylo mnohem méně vlivné než bratrstvo Matky Boží. Pokud jde o nálevku připevněnou k lebce, nejspíš symbol nerozumu. Bož si nepochybně pohrál s oblíbeným nizozemským příslovím, které říká pít jak nálevka. A tady je náš ptačí posel. Význačný člen jednoho bratrstva, jak opilý odchází z banketu s odpustkem v zobáku. Je to jeden velký sled ezoterických odkazů, čarodějnic, obscéností, přepichu, sodomie. Bož jde ale ještě dál a volá na pomoc alchymii. Alchymie, těžce srozumitelná filozofie, není věc magie ani čarodějnictví, ani nějaká falešná věda, jak ji budou nazývat osvícenci. Alchymie a její pece a destilační přístroje patří do historie farmacie. Destilace, vyluhování a kondenzace. Horká nemoc potřebuje alchymii, aby mohla vychladnout a dala se vyléčit. Alchymie ukazuje skryté věci. Je to věda, která přetváří přírodní prvky, aby mohly léčit. Církev ji podporovala. Ne kvůli objevům nových léků, ale protože alchymisté v tajných laboratořích pracovali také na spojení kovů. Doufali, že jednoho dne objeví kámen mudrců, který umožní měnit olovo ve zlato. A církev tak jednou provždy zbohatne. Budovy mají tvar pecí a destilačních přístrojů, protože alchymisté používali pece ve tvaru dómu. Příbytky, které strážily proměnu hmoty. Tady je nejzáhadnější rostlina alchymistů. Mandragora. Lidé věřili v její moc, provázeli ji mnohé pověry. Tvrdili, že roste v zemi pod šibenicemi pohnojené těly oběšenců. Když jste ji vytrhli, její křik vás mohl zabít nebo alespoň přivést k šílenství. Její kořen zajišťoval blahobyt a plodnost. Kvůli nebezpečí při její sklizni se prodávala opravdu draho. Byla toxická a ve vysokých dávkách smrtelná. Čarodějnice si jí potírali přirození, aby dosáhly vrcholné rozkoše. Ten, kdo vypije ve víně šťávu z mandragory, usne a neucítí bolest, ani kdyby mu řezali končetiny. To napsal už filozof Apuleius Platonicus. Šťáva z mandragory se skutečně používala při amputacích. Působila jako anestetikum, ale zároveň vyvolávala halucinace. Ten neodolatelný pocit, že se vznášíte na vlnách zkoušeného světa. V Bošově alchymii nešlo o žádné tajemství ani o zločin. Spíš o naději, že rozum a věda možná triumfují nad zpátečnictvím. Mnozí umělci podlehli pokušení svatého Antonína, ale žádný z nich se neobrátil ke svědci, aby namaloval nepravosti své doby. S dvojznačností, která bude o století později inspirací veškeré vlámské malby. Bož ve své malbě zachoval jemnost a krásu končící gotiky, aniž by přitom podlehl pokušení italské renesance. Dal svůj obrovský talent do služeb své víry. Dokázal porazit své vnitřní démony. V roce 1517, pouhý rok po Bošově smrti, vyvěsil Martin Luther svých 95 tezí na dveřích kostela ve Wittenbergu. Postavil se papežské autoritě, odsoudil obchod s odpustky a církevní dogmata obsažená v Bibli. Průvod monster pořád nebere konce. Ani boj mezi rozumem a zpátečnictvím.
Bůh nadále naplňuje lidskou duši, svět je postavený na hlavu. A Bož se tomu směje. České znění připravili Petr Zvoníček, Andrea Elsnerová, Zdeněk Dušek, Markéta Vyšínová, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Tereza Zíková. Česká televize 2019.